Ne ve všech zemích zapalují o Vánocích pouze prskavky. Prosíme, pomozte uprchlíkům, kteří hledají nový život v České republice. V práci v poradně pro uprchlíky jsem se dostala prostřednictvím Dany Němcové, kterou jsem jednou potkala a která mi říkala o tom, že se bude otvírat poradna. A já jsem projevila zájem, protože jednak z dob totality jsem přesvědčena, že sociální práce, práce s lidma je vlastně to jediné, co má, jedna z mála věcí, které má smysl prostě za jakéhokoliv režimu. A ta práce s uprchlíky mě zajímala, protože já sama jsem se narodila jako dítě emigrantů z Československa před Hitlerem koncem druhé světové války, takže k této problematice mám blízko i z osobního důvodu. Ty začátky vlastně souvisely s příchodem uprchlíků z Bosny a Hercegoviny a s příchodem první představitelky UNHCR, to znamená Vysokého komisariátu OSN pro uprchlíky do Prahy. A byli jsme dvě, právnička a já, členky Helsinského výboru, které jsme se začali věnovat problematice těch uprchlíků z válečné Jugoslávie, zejména z Bosny a Hercegoviny, kterých v 92. roce už byl dost značný příliv. Takže tak vlastně začala naše práce pro uprchlíky pod hlavičkou UNHCR. A do roka jsme sehnali podporu kanadského velvyslanectví. Poradna pro uprchlíky byla založena jako lidskoprávní organizace se zaměřením na dodržování práv cizinců a uprchlíků. Pracovníci poradny uznávali právo každého člověka na nezávislou a bezplatnou pomoc, proto se rozhodli lidem, kteří z různých příčin museli opustit zemi svého původu a žádali ochranu na území České republiky, poskytovat právní, sociální a psychologickou pomoc zdarma. Pracovníci poradny navštěvovali žadatele o azyl v pobytových střediscích Červený újezd, Bělá Jezová a Stráž pod Ralskem a v zařízeních pro zajištění cizinců Balková a Velké Přílepy. Regionální spolupracovníci působili dále v přijímacím středisku Vyšší Lhoty a v pobytových střediscích Zastávka u Brna a Kostelec nad Orlicí. Někteří žadatelé o azyl přicházeli přímo do pražské kanceláře. Já myslím, že ten hlavní cíl, který spočívá v tom nabídnout pomoc, podat pomocnou ruku, poskytnout poradenství, chápat ty lidi jako lidi v krizi, v obtížném postavení a snažit se jim poradit pomoc, že stále zůstává takovou hlavní ideou, kterou se snažíme všemi možnými prostředky naplňovat. A samozřejmě, že té práce přibývá, protože přibývá i uprchlíků, jsou to uprchlíci z různých zemí, s různými problémy, takže ta práce je čím dál tím náročnější, ale snažíme se ji zvládat. Já vůbec nevím, jak se může cítit. Teď já jsem nikdy utečenec nebyla, tak já nevím, jak se může cítit. Určitě to není nic moc. Hlavně nejistota, taková jako zranitelnost. Zároveň prostě musí překonávat spoustu problémů, no. Pro něj je to ten vysněný sen o Evropě, tak je konfrontovaný s realitou, která je tady v Praze nebo v České republice. It's all about integration. If you're an immigrant, you need to integrate in order to feel more like home. Kromě bezplatného poradenství se pracovníci poradny věnovali v rámci různých projektů i organizování volnočasových aktivit v pobytových střediscích, jako výuce češtiny, pracovním terapiím a ženským skupinám či podpoře nezletilých dětí bez doprovodu. Vážení přítomní, chtěla bych vás všechny přivítat jménem Poradny pro uprchlíky, která dnes pořádá tento koncert, jednak na závěr kampaně proti xenofobii a jednak u příležitosti 10. výročí otevření naší poradny, který připadá na dnešní den. Práce se samozřejmě mění. Začínali jsme, já nevím, před těmi 10 lety a za tu dobu se jednak změnila skladba klientů, že ze začátku to byly převážně
to, čemu my říkáme uprchlíci, de facto ze zemí bývalé Jugoslávie a pak tedy žadatelé o azyl. Ta skladba jaksi zemí původu se také velice změnila za těch 10 let. Změnily se i zákony cizinecky i azylový a to několikrát, že prostě prodělal několik novel, takže prostě vlastně se neustále jaksi nezačíná znova, ale musíme znovu obměňovat tu práci, kterou děláme, protože ty podmínky jsou přece jenom trochu jiné a taky se bohužel v poslední době mění jaksi přístup k migrantům a uprchlíkům jaksi v rámci celé Evropské unie. Chci vám popřát krásný večer, který nemusí být nějak omezen, jak jsme se dozvěděli, protože tady nikoho nebudeme rušit, nikdo nás o tom nebude vyhlášet, nikdo nás nebude perustrovat. A tak vám přeju, abyste se hezky bavili, abyste mysleli na to, že i ti uprchlíci a cizinci žijí mezi námi, potřebují, abychom u ním nabili nějakého vztahu, protože už naštěstí všichni žijeme v otevřeném světě. Tak hezkou zábavu. Nedílnou součástí činnosti poradny pro uprchlíky bylo působení na širokou veřejnost s cílem rozvíjet toleranci a potírat xenofobii a rasismus. Snahou všech pracovníků poradny bylo tak přispět k tomu, aby česká veřejnost s větším pochopením přijímala lidi, kteří pocházejí odjinud a hledají zde ochranu nebo zde chtějí dlouhodobě či trvale žít. Vznikla série koncertů Crossing Borders s podtitulem Oni už hranice překročili. Překročme i my ty své. Od roku 2004 se v České republice snižují počty uprchlíků, ale přichází k nám stále více cizinců za prací a vzděláním, podnikáním či klidným životem. Proto se měníme i my. V roce 2008 se poradna pro uprchlíky nejprve sloučila s Centrem pro otázky migrace, změnila ředitele a nakonec i svůj název na Sdružení pro integraci a migraci – SIMI. SIMI pokračovalo v poskytování bezplatného poradenství cizincům a aktivitách poradny. Vaše dokumenty, prosím. Hey.
Kam jsi mě dala ty výsledky? Co? Šá! Nerozumíju! Kdy ty mi to snad spočítáš, nebo co? Víte, kdo vám doma uklízí? Přirovnat si mi k nějakému zvířeti. Já přemýšlím na nějakým samaritánským zvířetem, ale nic nenapadá. Lev. Chameleon. Německý ovčák. Klokan. Protože je to chytrý pes, protože dokáže bránit lidi. Protože tak jakoby skáče a zároveň má kapsu ještě v sobě, do který se ještě něco vejde. A protože má charakter. Jaký typ ryby, která požírá mrtvolky, tím pádem to čistí, zároveň občas nějakou rybku vyreprodukuje jako nějakou jinou nevládku. Jako udržuje tam takovou tu symbiózu, aby to fungovalo dál, rozmnožovalo se to, tak to hezky jako plulo. Je to dobré zvíře. Jo. Se srdce přeji si mi, aby v budoucnosti neměli starosti, fungovali jako teď a líp mnohé leta dál. Jo. A dělali radost lidem. Jo. Pomáhali lidem. Jo. Strašně jsou hodný.